Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního videa ze série GTA San Andreas. Budeme tady dělat mise, já vám budu, když tak prozradím vám nějaké věci, tady třeba kde se něco skrývá a tak, nebo různé věci, já nevím co, ale budu vám prostě takový průvodce GTAčkem. Teď vezmu si tady BMX. Já mám taky BMX-ko, Mongolsí. Teda Mongolse, nebo já nevím, jak se teďka vyslovuje. Krásné, modré. Bez pegů sice. Pegy mám moc velké na to. Au. Jinak budu aj... Možná pokud jste viděli video seznámení s novým let's playerem. Moje, pokud ne, tak se určitě podívejte. Protože tam mám vlastně, jak vám tohle, jak prostě moje věci, koníčky a tak, bude tam se mnou i můj kámoš a vlastně on vám o mě tam bude něco říkat a je tam, já nevím jak to, ale mně se tam něco přihodilo s nahráváním a mám tam jenom černou obrazovku. Někomu se tam to nezobrazí, ale někomu zase jo. Fuck you. A já se nebudu snažit moc být sprostej, protože... Ale budu rád za každý odběr, teda like. A budu ještě nejšťastnější člověk na světě, když mi dáte odběr. Jeda, tady je to jak, když jsme byli v Otrokovicích na střelnici. Já jsem tam byl jednou. Oh. Vlastně tady budu dělat mise, v každém díle udělám asi 2, 3 mise možná. A vždycky po každých, dáme to, vždycky po 5 videích udělám jeden speciál. Tam vždycky třeba budu jenom celý den s monstrem, nebo budu dělat nějaký mise. Jo, a jestli někdo pro vás, no to vám řeknu až někdy. Tady mám zkratku. Škoda, že takový skatepark nemáme tady u nás v Žalkovicích. Jeď. Ale jestli jste si někdy všimli, tak oni vždycky tady odbočujou. Vždycky. No buď tam nebo tam. Ještě odbočujou. Někdy nejedou tady za nama. Což se divím. Já být ním, takže já bych tam jela, šel bych to ještě. Ach, Jestli někdo neví, jak jde na tady BMXkem bunny hop, zmáčknete CTRL a pak ho pustíte. To vypadalo jak něco, ale nebudu sprostej. Pak by to bylo omezeno věkovou hranicí. Moje videa a to bych nechtěl.
Jo. No, radši si to savenu, protože znám se, já se pak někdy ještě zabiju. Co? Tak jo. Savelo se to. Lag, nesnažím lagy. Ale dneska je, jelikož je to první díl, tak si uděláme jednu misi. To bude taková nebo teď se mi to laglo, já nevím, co s tím je teďka, ale si myslím, že pro tento díl by to stačilo, Udělali jsme si jednu misi, i když jsem říkal, že uděláme 3, ale já mám taky docela už malou paměť na počítači, takže by to zatím ukončil, takže zatím ahoj a uvidíme se u dalšího dílu, nebo spíš let's play z GTAčka. Zatím čaues.